Orlovský vánoční jarmark se konal v sobotu v prostorách Domu kultury a jeho okolí. Lidé zde našli několik druhů vánočního zboží i občerstvení. Tedy Pána požehnaná synka porodila. Tedy Pána požehnaná synka porodila. Jaký by to byl ale vánoční jarmark bez krásy lidových tradic? Také letos se tak o pohodu návštěvníků starali i orlovské soubory. Náš soubor Olšina a taky dětský soubor Olšinka připravil vánoční pásmo. To vánoční pásmo už v různých úpravách tancujeme přes 10 let a vlastně vypráví o narození Ježíška, o to, jak kdysi lidé vlastně toho Ježíška oslavovali, vítali, jak slavili Vánoce. Orlovský soubor patří už léta mezi to nejlepší, co může náš region v této oblasti nabídnout. Vánoční vystoupení patří k jeho oblíbeným a také důvěrně známým. Úplně na poprvé se to nacvičovalo jako půl roku skoro. Teď, když už děti jenom dorůstají a doučují si jakoby noví členové, tak nám stačí jakoby jeden víkend, že se sejdeme a dáváme to dohromady, doučujeme nové, hlavně ty mladé členy, co mají dělat, písničky a takové ty jako věci. Letošní vánoční jarmark ale nenabízel jen tradice domácí. Studentská organizace ISEC tady prezentovala i stánek se zahraničními studenty a lidé z Mexika a Číny nám tak přiblížili, jak vypadají Vánoce u nich doma. In Mexico is a religious party. Většina lidí v Mexiku je velice nábožensky založená. Silné zastoupení tady má katolická církev. Oslavy Vánoc jsou tak velkou náboženskou událostí, kde si předáváme tradiční dary a slavíme je s rodinou i s přáteli. Christmas is more likely a Western culture. V Číně se Vánoce slaví spíše mezi mladými lidmi. Ti starší je moc neslaví. Mladí lidé si předávají dary a užívají si tohoto svátku. Zajímalo nás také, jak vypadá zahraniční vánoční tabule. Jíme hodně národních jídel. Nejvíce si u nás zakládáme na chili. Kořeněná jídla máme zkrátka velmi rádi. Pojídáme třeba krocany, tortily, ale koření nesmí chybět. U nás v Číně si Vánoce užíváme spíše venku. Je zima a tak vyrážíme na lyže a tak podobně. Vánoční jarmark v Orlové ale samozřejmě nabízel spíše českou klasiku a malou inspiraci nebo dárek zde našel snad každý, kdo se na tuto akci vypravil. Určitě nějaké drobnosti, je tady spousta zajímavých věcí. Velice se mi líbí tady ty anděle, že tady je spousta zajímavých nápadů. Hezky to je, jo. Také drobnosti nějaké všelijaké, ale spíš pro ženy, ne pro starší muže. To už člověk nemá v tom takový přehled. Předvánoční čas v Orlové nabízí také několik vánočních koncertů a představení. Jejich přehled nabízí také videotext naší televize.